A tak určitě jsme spokojeni, že jsme vyhráli ty oba zápasy. Samozřejmě vždycky ty přípravný a hrajete s kýmkoliv, tak to není jednoduchý. A i tím, že jsme vlastně prohrávali 1-0, dokázali se z toho schopit a ten zápas pak bez nás kontrolovat, tak je pro nás dobrý. Ale byly tam i věci, na které se můžeme zlepšit, takže to tak jak splnilo účel. Ten první zápas jsme hráli dobře do forechecku. Myslím si, že jsme byli hodně přitaženi, nedali jsme moc času a prostoru na to něco tvořit do ofenzívy. A dneska samozřejmě se s tím trošku srovnali a byli nebezpeční v různých protiútokách i měli i nějaký čas u nás v zóně. Takže určitě hráli lepší zápas, ale jsme rádi, že jsme hráli. A tak úplně ne, ta přihrávka byla poměrně dlouhá, já jsem byl hodně ze strany, ale už jsem nepřemýšlel nad tím, že to budu zpracovat, spíš jsem to chtěl hlavně dobře trefit, protože se to, na tom ledě občas to bylo těžký, takže jsem rád, že jsem se do toho dobře opřel a samozřejmě takovýhle střely pak už jsou taky často o štěstí, potom jestli to najde tu skulinku, takže naštěstí kluci odvedli super práci před bránou, kdy vlastně stínili a o to pak jednodušší to je, kdyby samozřejmě tam nikdo nebyl, tak by to asi ten gol nachytil. Tak první týden člověk se zžívá, že jo, s novým systémem a že trenéři mají jiný požadavky, než třeba byli v klubu nebo kde jinde člověk hrál, takže pro mě zatím super, že člověk se může zlepšovat, zžívat se s tím, co po nás trenéři chtějí. Doufám, že na tom budu dál stavit do budoucích týdnů. Jo, za mě určitě, protože já třeba 3 roky zpátky si pamatuju, že jsem byl v začátku toho kempu a každý týden přijeli 2-5 nových kluků a furt to bylo takový, že člověk byl furt na místě po těch týdnech, takže a tím, že se ta partajka udrží ten další týden, tak by nám mohla hodně pomoct. Jo, tak asi jenom tím, že člověk trošku familiární s těma hráči, proti kterým nastupuje a možná ví, jaký mají některé tendence, jaký jsou hráči, takže a samozřejmě z toho může člověk těžit, když je na to připravený na ty protivníky a zná je z té ligy, takže pro mě jenom plus, takže uvidíme, jak to bude v dalších týdnech proti jiným týmu. Jo, tak je to fajn, samozřejmě. Člověk se mi dostane asi trošku do podvědomí toho českého hokeje, kdy vlastně já jsem 3 roky byl mimo reprezentaci, takže určitě jsem za to rád. Samozřejmě, kdyby ten gol nepadnul, tak se pro mě nic nemění, ale samozřejmě to trošku a je to příjemný. Jo, tak... Aspoň je rozumí, že jo? Zase nemusíš přeměňovat. No, moc ne, jsme všechno v angličtině, ale... A jak říkám, další zápas, to je příprava, je hlavní důležitá pro nás všechny, aby jsme se předvedli v dobrém světle a možnost pro nás se zlepšovat a pokračovat a v nějakém progresu, který tady ty trenéři po nás chtějí a všechno se samozřejmě směřuje k mistrovství světa, o který všichni bojujeme, takže a určitě se všichni těšíme. Za jak dlouho, tak záleží kolik příležitostí máme v těch trénincích, ale trenéři dělají dobrý a zatím ty tréninky už od začátku byly ve svěžném tempu a už se do nás drilovalo to, co po nás chtějí, takže a myslím, že všichni hráči jsme tady natolik zkušený, že dokážeme mentálně se na to přepnout a samozřejmě pomáhá všechno, co děláme s trenérem, jako je video nebo individuální video, takže o to je to jednodušší.